To právě Honest, tady si bude muset dát nesmírný pozor, protože tady se žene opravdu velká kavalérie stříc jeho pozice. Honest se schovává u defaultu. No, otázkou zůstává, zase bude schopný schovat, ale nakonec je tam i Ait a ten mu pomáhá, ale vypadá to, že Honest nepotřebuje pomoc, protože to, co tam posílá za hlavy, tak to je jak z učebnice Counter-Strike, ale Neofrag, ten je stál naživu. 1v3 situace s Glockem v ruce a samozřejmě ozbrojen i notným sebevědomím. To je Adam Zouhar, přátelé. No a na tom Bčkovém sajtu se pomalu ale si dostává do kleští, on si musí dojít pro tu bombu. Tohle je nepříjemné, ale z té nepříjemné situace si Ondro dělá o něco příjemnější. No, situace je to hratelná a hlavně Neofrag už nám několikrát ukázal, že on opravdu vědí, dobře ví, kudy a jak by ty soupeři mohli jít. Položená bomba, to už je prémiovka, hlavně když k tomu přičteme tedy fakt, do jaké situace se právě Neofrag dostal. A on ještě stále hraje dál, teď tady má obrovskou příležitost proti Kvercovi, no a co Lekr? Lekr je v situaci 1v1, on to tady bude držet, dostává rychlou hlavu a Neofrag si připisuje první clutch, ace a bot tohoto zápasu. No a pokud jste ho měli snad na jakékoliv pozici, tak ty body vám prostě přitečou. Jo, děkuji, Adame. Já tam posílám takový děkovný dopis někam směrem. Cedrstej neponechává nic náhodě, silně tak ale Morisko, který v tu nejlepší možnou chvíli se dostal do týlu svým soupeřům a popravil je. 4v3 situace a hříšníci jsou v nějakých těch menších problémech, ale zatím stále platí menších. Mají lepší zbraně, mají plantnutou bombu a mají čas. Tak oni Entropic Prague tak v tuhle chvíli můžou klidně zvážit i to, že by si ty AKčka ponechali do toho následujícího kola, protože zisk dvou AKček v takovémto kole tak je více než slušná, řekněme samozřejmě stupní a položka jak k případnému tedy samozřejmě obratu, tak také k případnému dalšímu kolu, ale ani jedno z toho se nakonec tedy nepodaří, protože hráči Sinners si tady dobře v úlech počkali a nakonec ty dvě AKčka nezískají zpět. 16 životů, které mu zbývají a musí se mít nesmírně na pozoru. Tady každý jeden granát, každý jeden wallbang by taky mohl znamenat problém, ale pro tu protější stranu. On si pomůže tím poplečem a Moriska zabije, byl odchycen v dost nevýhodné pozici. No a to je jeden život, ale čemu to vadí? Morisko je tady na hodně agresivním místě, ale on ví, že proti němu tady stojí. Především tady Glocky. Je tam také, ale to bude ten šok s tím daným AKčkem. No a právě šok tady zabíjí hned dvojici hráčů. A rázem z toho tady máme vyrovnanou situaci 2v2. Tohle už je problém. Tohle už je přesně to, čeho se neměli hráči Entropic Prague dopustit. Výsík už uviděl oba dva protihráče, dokázal jednoho z nich hodně rozitovat, nakonec ho také dokázal zabít. A přesto, že dostává strašný aim punch díky tomu, že nemá Kevlar, tak ten jeho aim byl i přesto všechno velice silný a pevný. Honest je taktéž patřen. Morisko by se tam taktéž mohl dostat do zajímavého místa. Teď ale pojďme sledovat Beastíka, který to tady zkusí otevřít, ale to se nakonec nepodařilo. Naopak Lekr tady získává krásné tři fragy a otáčí vývoj tohoto sedmého kola. A znovu to vypadá, že Entropic Prague přesto, že nedokázali v minulém kole porazit Glocky, tak proti AKčkům se jim daří o něco víc. Lekr na zajímavé pozici. Tohle je pozice, která se ne vždy kontroluje. A nejde tam Lekr, pozor. Ten by tady mohl mít zajímavou šanci a tu šanci se pokusí využít. Nakonec tady přichází dva fragy a proti Zetkovi by taktéž mohl být úspěšný. M4 proti Deaglu, teď už tady M4 proti M4 a Lekr i v tomto, i v minulém kole získává rovné tři killy a celé to stojí a padá na Šokovi, který právě v tuto chvíli padá. Vyrovnaný se v utkání 4-4 a jak... Hráči Entropic Prague naopak dobře vědí, že i tenhle ten jeden bod, který teď získají, taky může v součtu udělat tu obrovskou rezervu. Ale teď tady Ait, který získává knife a znamená to co, že tady přilétne spousta bodů do vašich fantasy sestav, pokud ale držíte ve svých tady pěti hráčích právě tohoto střelce. Honest mezi tím zabijí Zetka a znovu to vypadá o poznání lépe pro hráče Entropic Prague, kteří v tomto zápase hrají opravdu uvolněně a zatím se jim daří. Teď ale tady Beastík, který to tady ještě zkouší zdramatizovat. Honest tady ale získává další dva fragy a celé to stojí a padá na Forsy. A Forsy je teď v hodně těžké situaci. Zkusí tedy odskočit dolů, má tady dost času, ale co s tím? 38 životů, AVPčko k tomu. Tady by to zase muselo být i s nějakým tou chybou soupeře a ta nepřichází. Honest si připisuje 4 fragy v posledním kole té první poloviny a my tady máme překvapivý výsledek 9-6. Na to, jak je to vlastně close, tak je to až je relativně zajímavé. Stejně jako Shop, který tady je, získává 2 fragy, on tam přece jenom poslal ještě ten druhý. No a 2v2. OK, beru zpátky, komentátor něco řekne, pak tam přiletí granát. Kubi a Forzy, to jsou poslední dva pozdravy, které tam přiletěly vstříc hráčům Entropic Prague. 12-10 je realitou.
tomu, aby získali ten první bod, tak potřebovali 4 pokusy. Ono samozřejmě tam je to hodně zkreslené díky tomu pistolovému kolu, díky tomu druhému kolu, ve kterém nenakupovali, ale i tak 4 kola na jeden bod je prostě strašně moc. A vypadá to, že i v tomto případě to minimálně 4 kola budou, protože Šok si to tady krásně celé rozdělal a možná to tady bude chtít také celé dokončit naprosto sám, protože tyhle ty 3 rychlé hlavy, ty byly více než fajn. A poslední dvojice hráčů, Hones a Morisco, už jsou v obrovských problémech. Šok si tady pro ně jde. A ten je tady přímo vedle Lekra. Lekr o něm zatím neví. Pánové stojí vedle sebe, tak co to bude, kdo to bude? Lekr by měl mít výhodu. To mi neříkej, že to tady teďka Lekr nezvládne. Ten Sulk mizí, ale on to zvládne, je to tak. Lekr samozřejmě padne, ale podívej se na ty souboje, jakým způsobem se vyvíjí nesmírně dynamická situace na té rampě, která vyústila v to, že Ondro, Entropic Prague mají výhodu 3 versus 1. A jak se říká, poctivého nepálí, očividně. No. Každopádně Šok tady jde z té rampy, zabíjí Honese a to je další komplikačka. Kvrt se drží naživu, získává tam ten kill, stejně jako Ait, ale on je sám naživu proti dvěma hráčům a tohle by mělo být finito a je to tak. S bohem šáteček, jdeme na overpass, přátelé. 16-11 pro Sinners, nicméně Entropic Prague, sám se to řekl, byla to krásná pohádka, krásná cesta touhletou mapou, konec konců mapou soupeře. Sinners se nějak netají tím, že Vertigo a její herní plán dost to pomixovali, dost se to změnilo, dřív to hodně stálo na Oskim, teď se to logicky muselo změnit. Ale Entropic Prague nám ukázali, že dost možná ještě neřekli poslední.